Čau, jsem Nation, dneska vám ukážu základy hry na mapě CB Process Final. Rolov na té mapě je docela jednoduchý, bych řekl. Hodně psovin hoděláců nerychlit může, aby vykaz zabídeme, a to moc nedělám. Že radši jsem s medikem na východ nabíjel. Třetí osoba mi to moc dobře nepůjde. Myslím, že ani tady rychle jump nedám. A jakož hraju asi rok Roaming Soldiera, tak vám ukážu nejprve nějaký svý hiding spoty. Jen je tady na té trubce. Mě se nepodaří vždycky na první vyskočit. Tady. Mám tam dokonalý přehled o midu. Jasně. Úplně o čemkoliv, co se na tom midu děje. Můžu nějakým... Jakou halvzí si počít na medika, nebo někoho vyspamit. Zkusit to forstnout, nebo zabít medika, či dema. Další je... Z téhletý strany, ale ten se mi moc nedaří. Ani se nejsem jistý, jestli funguje. Ty finální verze. Další, co docela rád používám, je tohleto. Člověk, to je zase... Když brání mid a jeho tým potřebuje stáhnout. Se čeká na medika, nebo na dema. Funguje to jako tamten, co mu podal tamhle. To je docela jednoduchý. Stačí se počkat. Zkusit dát nějakou raketu dvě na medika. Další docela užitečnou věcí je... Tady tohleto. Tady když člověk stojí na té levý plechovce, tak není vůbec jakákoliv šance, aby ho někdo viděl. Musíme přes nějaký buggy ve stínek nebo něco takovýho. Tak zase jenom počká, když má třeba scout málo, a mu raket dvě. Další, když je můj tým v nevýhodě, tak jsem čekával buď tady, tady skoro není vidět. Když jsem si skočil. A nebo tady. Tady je to takový, že člověk může skočit o to zvýš. Má lepší přehled. Tím bych se asi dostal k flanku. Tady měl být se mnou tady jeden scout. To jsem nejčastěji buď. Tady je hnedka několik možností. Vezmu to odsaď. Hnedka tady. Zase. Nějaký rakety. Čekáš, člověk projde, já mu dvě rakety. Easy kill. Další, co mi bylo hodně doporučované, je tady. Člověk tam musí být tady přikrčený. Zase spočká. Spamit pod semhle nebo semhle dolů. Jsem hodně používal i tohle. Nebo ještě líp tohle. To jsou takový ty naprosto basic, člověk tam má jen trošičku výhodu. K se a blízcem. Prostě naprosto základní věci. V té poslední verze, kde jsou posunutý ty druhý spavny, na tohleto místo jsem viděl spoustu silen čekat tady. Se spamit pár raket. Tady je takový úplně stejný místo. Bylo by čekat tady, když člověk ví, že budou pušovat odsaď, tak tady počká, dá nějaký spamy. Tady je zase, tady spamnuje medkit, že tam většinou chodí hráči, který mají tolik HPček. Další místo je tady. Tato mapa je přesně dělaná pro Roaming Soldiera, protože je hodně otevřená, může tady kdekoliv skákat. Spoustu míst, can blast, je to fakt hrozně moc. To je takový malý výklonek, teď třeba čekat, že se oni spavnějí. Tím bych se asi dostal na můj last, kde jsou další místečka, kam člověk může vlíst. Tady tohleto. Musí trošku člověk chviličku trénovat, aby se tam dostal. Dneska jako tak vysoko, jak jsem skočil na poprvý. Prostě zase. Moc jsem to ještě neviděl využitý, ale ještě to nějak půjde. Já bych si vzal snipu. To je asi... Na to jsem našel jedno docela krásné místečko. To hnedka tady.
Celá to vypnu v třetí, pohledu třetí osoby. Člověk dobře postaví, může tady skoupit. Přímo tady v plechu, to fakt užitečný. Co bych mohl říct něco o případných puších a obranách, na to má svůj, kdyby člověk měl stát. Zase se vezmi za tu solení. Obrana vás tu nejčastěji spočívá v tom, že main combo, tedy Demo, Medic and Soldier, stojí tady. Mají pokrytý tyhle ty tři východy, hlavně ten Soldier. A případně tam je místo Solny Scout, nebo místo Dema Scout, aby prostě nabíjel. Člověk tady může také spamit, dá se. Za Roamera bych zase doporučoval buď být vytažený tady, tak plus minus tady. V případě tady. Člověk tam zase může spamit, chci odskočit. Ale nejideálnější, co bych tak viděl, je tady stát s Heavinou na tom pointu. Člověk může buď stát tam, nebo tady. Člověk tady točí ty, co chtějí vyvolat. Případně ten Ibrd jenom do ní, protože ta Heavina má velký hitbox a hodně blokuje damage. Když můj tým vypušuje z lastu a já jako jediný zůstávám, tak nejradši stojím tady kvůli spájům. Člověk tady má zase nějakou výhodu proti těm skákajícím solidám nebo scoutům. Prostě výhodu. Vím, že je výš, což to solidu je fakt hodně dobrý. Jako brání dvojky. No já si vezmu rovnou ten push. Když tým to má vyrovnaný s Ibrama, tak bych nedoporučoval chodit odsaď. Nebo když má jejich tým dobrý spavny, ani odsaď. Protože tady zase můžou být sticky. Člověk tam může, nebo tam může odbouchnout třeba dva lidi. To samý tady. Takže když je to Ibr na Ibr a oni mají dobrý spavny. Nebo když mají prostě dobrý spavny, bych nejradši chodil odsaď. Z té strany. Ještě nějaká výhoda, zabít medika Dema, co nejvíc. Odsaď bych chodil, když je to Ibr na Ibr a oni nemají snipu. Nějaký slow push, zkusit ten jejich tým trošku zaspamat, aby to zapli dřív. Možná Roamer by mohl jít vyvolat. Těhle těch levých stran je to podle mě jenom, když člověk má naprosto výhodu toho Ibru. K obraně dvojky bych to viděl tak, že medic by měl stát tady. Pocket nebo scout stát tady, mít trošku přehled. Zas dobije ten Ibru konstantně, demo sticky tam, v choke-u, nebo tamhle. Na tomhle tom a ty píčoviny by měl stát ten Roamer. Mít se přehled, moc jí takhle vyvolat. Jeden scout. Zase podle toho, jak to hrajete. Jeden scout tady. Vesmíju se tak na tomto místě. Zase tady to prostě čekovat, aby někdo nešel dozad. Midfighty se většinou chodí zprava. Tím, že jakož ta mapa je trošku plná granary, tak se musí jít, aspoň z mýho pohledu. To je něco mezi granary a snakem. Musí se prostě ovládnout to patent tým, který má top, má vyhraný mid. Na této mapě bych vůbec nedoporučoval za Roamera vklásovat, maximálně jste nějaký šílený sniper. Snipři se na této mapě taky hodně vítaný. Je to hodně otevřená mapa, není tady moc choků. Je to hrozně otevřený. Třeba z tohohle místa může sniper střílet. Má hroznou vzdálenost, hrozný vzorný pole. Ideální prostě. Tím bych asi tu mapu uzavřel. Doufám, že jsem vás nějak neunudil. A děkuji za pozornost.